Takže čau všichni, vítejte u nového videa a jsem na craftu.sk a rozhodl jsem se udělat takový malý timelapse, protože tady běháme s těma dvěma šílencema jen tak po serveru a nic neděláme, takže s tou udělám menší timelapse a můžete pozdravit. Takže dám tam nějakou hudbu a můžete si videjko užít. Běhám tu s Faustem a s Gatou. A takže já už teďka dám ten timelapse a užijte si ho. Takže já jsem zpátky a teďka jsme se rozhodli, že půjdeme někoho vytrolit. No, nudíme se. Takže jsme natěžili nějaký led. No, spíš Gatovi vytěžil. A teďka půjdeme vytrolit asi Lůzera, nebo nejspíš ho tady. Takže opět v tomto videu bude opět trolení. Nemůžu za tohle, je to takový jenom for fun video, prostě se nudíme. A hlavně se tíhle 6-2. Takže tak. Ale chceme tam dát jenom let, takže. Uvidíme, jak to dopadne. Takže mu tady nějak dáme ten, teda. Nechtěl bych.
Takže já udělám cek do loky. Bude to asi opravdu video o ničem. Fuck, já jsem udělal to video. Protože mám hlad. Bože, ta voda všude. Faust už něco píše. Zdravím Jelenčku, to všude je nic. Je to zábava. Může se to zasadí. No, ale už to nebyl. To dělejte. Ej, ale může lituji. Fak. Dnes to času. Každý si ho může. To musí být. Chudák, lituji tě. Co se napíše to? To z lásky, doufám, že se mi ty jdeme vypadat. Snad se mu bude nový domy páčit. Musíme doufat, že ano. Jste v píšou. The fuck, co to se mi? To ufam, kurc smukna. No, tak si. Takže
si to ještě jeden přečtem. Toto je všechno z tohoto dnešního timelapsového a rozhodujícího videa. Pokud se vám trošku líbilo, dejte like či odběr, budu moc rád. Ještě se podíváme, jak dopadl jeho dům. Chudák. No a to je všechno, takže díky, čau.